No doufejme, ona už čeká, poslední dobou moc nejezdí. Startovní číslo 2, Jaromír Taravos, Dan Trunka, Super 2000. Jaromíre, za sebou nemáte moc startů tady, co na Bačejově? Ne, já jsem to počítal, že to někdy v roce 2001-2002 hal bych ještě s Hondou Civic. Pak jsme tady startovali 2011 s Fiat Grande Punto, když jsme ještě drželi při životě, už to nestačilo na ty novší stroje, takže trati tady moc neznáme, víceméně jdeme se sem projet před Varum Rally, protože už skoro nevíme, jak vypadá asfalt, když jsme naposled na něm jeli asi před půl rokem v Řecku, je jiná charakteristika a hlavně dlouho jsme v tom asfaltě neseděli. Teďko jezdíte hrozně málo v Čechách a v Bačejově obzvlášť. Tak je fakt, že my jsme v Čechách předtím strávili 10 let. V mistrovství Evropy samozřejmě nedosahujeme těch výsledků, co jsme dosahovali tady. To přijde. Děkujem, ale určitě bychom neměnili, protože to je prostě jiný svět a je to nádhera. Dobře, ale tak jako aspoň na tu Agropu byste příští rok aspoň jako ten test na Barokku zase mohli přijet. Proč ne? V rámci testu před Varum Rally, to je pro mě samozřejmě důležitá zhodnice. Yeah.
Poslední dokázali překonat své soupeře o drtivé 0,3 vteřiny. Jaromíre, Dané, obrovská gratulace. Ke gratulaci patří i pohár. A samozřejmě musíme představit taky ty, kteří předávají poháry, a to je pan starosta města Horažďovic, pan magistr Karel Zrůbek a dále pan inženýr Pavel Štípek, ředitel 35. ročníku Rally Agropa. Tak aby bylo co do poháru, tak samozřejmě i nějaké šampaňské. Jaromír Tarabus, Daniel Drunkát. Oslavě velkého vítězství patří samozřejmě šampaňské, a to otevřené šampaňské. No a když si vezmeme, že jsem přijeli jenom testovat před Barunkou, tak mám pocit, že konkurence se na Barunce má na co těšit. Jsme maximálně spokojení, protože přišli jsme se sem rozjet před Barum Rally. To se povedlo i s třešničkou na dortě, byť o 0,3, ale já myslím, že toto bylo zajímavější pro diváky, protože každé takové závody, takové přetahování o krátký čas je paráda kořením tohohle sportu. Takže co dodat, super. Kde na které rezetě se rozhodlo, kde jste si nejvíc věřil? Tak asi na tady tom závěru, my jsme zajížděli dobře Muničák, ten se nám dařil, Horažďovická RZ, a teď se nám ještě ten závěr povedl k tomu, tu šestou RZ jsme trošku pokazili, byl tam trochu olej na trati a možná jsme zvolnili moc, ale přesto jsme tady první a paráda. Míra Tarabu s Danem Trunkátem, to už je taková jistota, že ta poslední RZ bude naplno a pak už to bude směřovat třeba i k tomu vítězství. Tak rally končí vždycky až na rampě. Tady to bylo krásný, bylo to sprintový, bylo to strašně rychlý. Před tou poslední RZ jsme chtěli hlavně udržet Romana Odnoželíka za sebou. Matias, samozřejmě to je krásný bonus na závěr a 0,3, prostě tak to někdy je. A jak se líbilo letos na Rally Agropa? Líbilo se moc, krásné tratě, fantastický, Agropa se posunula hrozně, hrozně dopředu, ty tratě jsou podle mě jedny z nejhezčích ve sprintovém seriálu. Oni, už jsme z vás trošku vymámili slib, že příští rok přijedete z vás, platí to?
tak byla by určitě škoda neobhajovat, takže já doufám, že to platí. Jaromír Tarabus, Daniel Trumka.